Dámy a pánové, padá liška. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přinesli další video ze hry Fortnite. Proto to nebudu zdržovat a rovnou se na to vrhnem. Hra tady, to jsou vždycky nostalgické vzpomínky. Hele, co mám dělat s tou truhlou? Jo, Ečko. Jsou tu fakt sami? Ne. Jeden týpek. Jo, sem. Ne? Jirko, do který jdeš to dole? Dobře, tak já jdu do tý druhý. Týpek na mě týpek. V baráku. No, ty jsi daleko. Ty jsi hrozně daleko. Ale když tak stavím fortress, ne? Ty Jirko, ty vola. Kde je? Já ho nevidím. Taky ne. Odpálil celý barák. A pak zdrhnul, jo. Nějaký arabáš, ne? Pak umřel. Ty jsi ho zabil? O! Chceš mi říct, že se sem s Jirkou táhnem celou tu cestu, kvůli tomu, abys nám řekl, že jsi ho zabil? Ne. Pro jednou malýmu štítu? Tak ten mě nasral. Já budu za to, že vaše reakční doba je 2 roky. Tak my se budeme teleportovat, dostaneme ban a bude poprdeli, vole. Co jsme měli asi dělat? Ty jsi nějaký chytrej zase takhle po ránu. Po ránu. My celou cestu utíkáme, necháme tam loot. A výjimečně i oba dva, jako. Jsme to vzali útokem, co je muk. Takovej svot. Se tam brýtli, tam úplný prd. Se jsme měli řovat FBI, hele. To bylo úplně na stejno. To jo, no. Nechali jste tam Česku, jak se tam vlítli vy svot, ty vole. Fakt? No je možný. Jo. Tak my ji nepotřebovali, my jsme potřebovali zajistit přízemí, to byl náš úkol, že jo, tvoje bylo první patro. Dobrý výmluvit, co? Mluvám se. No, je lepší. Hele, jsem černý, splynu s tímhle dřevem, jsem se rozhodl. Furt tě vidím. Jak to? Já musím teď ke sloupu, teď mě neuvidíš. Dík. Oh yeah. No tak to jdem na stadion úplně přesně, tam to postavíme a nazdar. Já nemám materiály, ale... Já mám ty pevnosti. Ano. Tam dost možná... No, asi tam nebude někde. Jsou tam, vidím tam platformy. Jo, no jo. Oh shit, někdo po mně jde! Zhora! Odkaď? Zhora, prej. 160. Úplně nahoře, černo. Hitnul jsem ho za 90. To nemá cenu to. Já jsme jít do toho stadionu. Je tam sám. Teď se bude hýlovat. Možná řeknu bacha na trepky a pak umřu trepkou, jo, ale jestli tu někdo byl, tak bacha na trepky. Jo, byli tady. A je tu další portafort, kámo. Jo, a to jich postavíme na sebe, že nebudu vědět, co s nima. Půjdem postavit, ne? Já jsem to neotevřel, jenom tak jako, že jsem tam tak vlítnu. To je furt ze Zora. Jo, to je furt ten samý. Mám tu jednu hodit? No, tak jak chceš. Nemusíš, ale... Můžeš. Jdeš na něj brokovnicí, hejmu.
Já se koukám, kde je. Tak na něj vlítnem. Co ty na to? My? Jasně. Je fajn, že jsi začal stavět, ať ví, kde jsme. Dostal jsi ho, ne? Tak proč tam jdu? Cože mi nevěříš, ty čůro. Ale je to česky. A chcípnul úplně. Ne. Ale furt to byl ten samý týpek, tak nevím, kde má ty mýty. Ale scoped ten. A jsou tady prosím věci. Jo, chci. Tak mi dej aspoň tu modrou, Jirko. Jo, dám ti modrou. Tady. Už je mrtvej. Ne. Jo. Já ti to říkám. Asi tě neptám. Jo, a kde to je? Já to nevím, kde to je. U mě. Ti tady hlídám. Jo, jsi hodnej. Střelili zase někde na tom salku, ale ne po nás. Ale jsou tam další týpci, tam co byl ten, umřel ten jeden. A umřel teda už je. Oh no. Co je? Asum. Jo, jsou tam, no, stavěj. Trefil jsem se. Sundal jsem ho. Nice. Já jsem ho totiž hitnul. Oh. Nedodělal jsem ho. Taky ne. Nevadí. A je, chceš už postavit ty forty, nebo ne? A chcem tady? Poslední kruh je taky na nás. Tak jo, kam? Do středu hřiště? Jo, ideálně tak nějak vedle sebe, aby se to šlo propojit a vyšli. A nechceš to naházet no, ty? Třeba. Ne, naházet to. A kam? Já ti věřím. Já nevím, třeba za to, nebo něco vedle toho. A no, takhle. Díky. Nikdo tam není, nahoře. A nemám vůbec nic na dálku. Jo, týpci, southwest, za kopcem. Viděl jsem je termovizí. Stavěj se tam. A jsou 100% víš než dáma, my. Už to vidím. Tak to tady dostanu hrozně jako kotlí, no. Letí sem něco? Letí sem, granáty, a to nedoletí. Tak já tady na ně můžu koukat, no, s tím, co mám, jako. No ještě řekl bych, že se nasral. Já? Teď se po nich ani nevystřel. Já po nich střílím. A střílej po tobě. Nestřílej. Ne, po nojštym. Tak nojštym já budu prudit, teď když tak trefí mě. Oh shit, mě trefili. Ne! Neskákej, blbe! Ne! Pošle mi materiály, Joši. Počkej, tak já jdu k tobě. No. Ty to uplatníš líp. O, díky. Všechno ty. Tak já to nepotřebuju. Já v životě nic nepostavím. Tohle bylo vody, ne? Nevím. Já... Jo, druhá strana na Eastu podle mě nějaký staví, no. Ale ty se tam perou snad, tak... Proč to nestaví? A nemám matroš, super. Ale už taky ne. Shit, teď mě mám trefil, hejzl. To bylo waffles. Můžu já tam pozlobit Thompsonem. Hezky se pozlobil. Co v kruhu vůbec? Hajzli, mizerní. Kámo. Stavení. Nevím, co dělám špatně. Dej mi svátek, Lochnesko. Hele, když už můžu dělat hovna, budu hlídat aspoň záda. Asi blbě, jak se znám. A už mi došly i ty tvoje materiály. Co s nima děláš? Z nich snad stavíš. Takže bych se vydal někam těžit.
Propadli, hajzli. Dolů. A jo, jsou dole, vidím, vidím. Už se stavějí zase nahoru. Do hajzlu. Jo, trefil jsem jednoho. Ale dobejvají se na mě, no, takže... My jsme v kruhu posledních 5 lidí, takže to tam nejsou určitě všichni, co jsou ještě naživu. Ty jsou na Eastu, tam vidím běhat dva určitě, víc nevím. Ou! Oh, sejmul mě. Hej, Much, zůstaň tam. Ne, by mě viděli, musím sem. Teď už ho mě ví taky. Kuk, já vůbec nevidím, že střílí. Pořád stejně jdou, jdou dolů. Už je vidím. Pojď tady pod to. Jeden je skoro mrtvej, ten co si tam zvedám stavil. Jirku. Jo. Jak, jsou, jdou sem. Ty máš vole, to, nechceš ten Jack? Já? No, kdo jiný? No, možná jo. Když tady spadne dolů. Tak házej. Hážu, teď. Kde jsou? Nečí docházet jen náboj. 160 za stromem. A běžej dolů z kopce, běžej do zóny, běžej do zóny. Musíme jít taky. A my jsme v zóně, super. Asi nemáte někdo náhodou náboje do snajperky navíc? Ale mám. Kde seš? Taky, 24. No já mám 17, no tak to už. Já mám, nevím kolik, 12, no. Tak si to nech. A já nemám snajperku. Jo, tak to se dej. Tohle ne. Tady ještě, ještě. No ještě tady. Díky. Jo, to je křoví. Jo, nejde to křoví. Pěkně. Down. Podívej 4. A střílej po sobě. A já nemám materiály. Já mám taky prd. Já taky, do prdele. Oši, tak tohle. Mám tu pevnost, jo? Až bude srap, jsem připravený postavit úplně kdekoliv. A on měl materiály, ale už mě to dost nahodne. Kde? Jo, tam. Mám to postavit? No, ten je mrtvej, ten je mrtvej. Jeden týpek bude tady. Kde je tady? Tady 100, 104, pušuju ho. Oh no. Raketa někam. Ze spoda. Je u mě? Jo, tak potom teď šla ta raketa, no. Jo, jde přímo pod tebou. Vystřel mě ze zóny, ale jsem zpátky. I'm back, bitch. Jirko, záda. South East. Aha. Dostal. Já taky. A ještě jsou na South West, jsou dva. South West jsou dva, South East je jeden. Jsem mrtvej. Oh shit. Hezky, Jirko. Pojď, ještě jsou tam dva. Jde do dora, Jirko. Ty vole, ty zůstal tu C4, ne? Je u mě, dal jsem mu 100, dal jsem mu 100, kámo. Je na mě, toho zabiješ, dal jsem mu 100. Oh, shit! Wow! Kolik kilů? 3. Já 0, takže pojď. Oh, shit, kuci! Oši, dobře. Právě jste dokoukali video, které uzavírá trojici videí ze hry Fortnite. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak můžete dát odběr společně se zvonečkem pro multiplatformní pruzení. V popisku videa naleznete odkazy na sociální sítě, Facebook a Instagram. Mějte se hezky, ahoj. Teď ukážu moji taktiku ze singlu, jo?
bych nebo kdyby se třeba někdo prokopal za tebou prostě. To nedělaj. A few moments later. Už někdo jde. To je jaký pro gamer, ne?